Soporam un silent note. Da ești. Chiar un... Bracha, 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 tu je Herobrine. Pojď se sem podívat. Wow. Pojď sem, ale tady je... Tady není. Přesahám, byl tu. Hej, nechceš ti náhodou nějaký šílený? A takový bátor ti nevěří ani tříletný mimino. Byl Tarik. A asi už mám sen nebo nějaký halušky, nebo já nevím. Dobro, již za to zamknu. Já si jdu lehnout. Uvidíme se ráno, dobrou. Dobrou. Tak jdeme taky pídničky. Dále mám tak ještě bez rýpanky. Herobrine! Brácha, brácha, hej, brácha, brácha. A co je, co je? Herobrine, Herobrine, tam, tam, kde, tam, kde, tam, kde, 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 tam nic není. Ty jsi ho tam fakt viděl? Aha. Tak v tom případě, já jsem ho tam viděl taky, takže... Bylo by nejlepší odsaď asi vypadnout. Vypadneme. No, co budeme dělat? No, nešli bychom třeba zasadit ty nové kytky, co jsem koupil? Jo, můžem. Tak pojď si je vzít. Tak já už jsem si je všichni nabral. Už jsem je všechny vytáhl z toho květináče. A jdeme teda tady někde zasadit. Tak. Tak, různě. Tak. To tady ale budeme mít hezky. Jo? Já už ani nemám teda. Já jsem teda všechny nasázel. Jsme sázeli až do noci. Jo, ale docela hezky to tu máme. A pozor na ně. Tak, dobrý. No tak, nešli bychom dneska do toho kina teda? Já jsem si myslel, že dneska tam měli hrát to Binetu, anebo něco takového. No to je, počkej, tak já se vezmu peněženku. No tak já jsem si vzal peněženku a bundu, kdyby byla zima, tak můžeme jít, ne? Jo, jdem. No už to je asi tolik, tady ti, no to měli spravit tu letisu. A už vidím kino, už je tady, já už ho vidím. Tak pojď. Otevřeno. Jo, mají otevřeno ještě málo hodin. Dobře to postavili. No, počkej, no, tady v kapse hodinky. A už mám ty hodinky. No, kolik je hodin? No, za chvilku bude 10. Za 10 minut 10 bude. Tak jdem. Tak jdem, pojď. Já si tady sednu, jo? No tak, pojď se podívat, co hraju. Kolik hodin? A, sakra. Ne, to už jsme neskyhli. Ta... Můžeme jít jen na Herobrine. Tak půjdem na Herobrine asi. Já si myslím. Dobře, já půjdu objednat, co chceš, mají tady k popcorn, co chceš? Sladký popcorn a malou kolu. Dobře, a objednám ještě sušenky, dobře. Tak je. Si to lidi zatím sednout. Jo, to je tolik, jo, to je tolik, jo, má to vypočítané. Dobrý den. Dobrý den. Tak já bych chtěl, takže začnu. Dobrý den. Dobrý den, já bych chtěl, teda dvě lístky na 2D. Tady to máte, to vám dám hned. Tak. Tak, tady máte ty dva lístky. Děkuji. A potom bych si dal ještě občerstvení, bych si dal. Takže já bych chtěl jeden malý sladký popcorn, jeden malý slaný popcorn. Ano. Takže to bude 35, pokud se nepletu. Ano. Takže. Tak. 5. Počkej, já vám dám ještě bych chtěl dvě malé koly, takže 5, 10 a ještě jedny sušenky. Takže teďka vám dám 1, 2, 3, 4, 5. Takže to máte za ty sušenky, teďka vám dám za kolu. Ano. Ještě jednu kolu vám dám teď. 5.
A teďka vám dám těch 35 za ten popcorn. Ano. Tak. Tak, tady máte dvě kopalí. Děkuji. Sušenky. Tak. Poprčlaný a zlatý. Děkuji. Hezky se bavte, jděte doleva a otevřeme vám deset. Dobře. Naschledanou. Naschledanou. Dobře, tak, já dobře. Bracho, pojď. Jo, jo. Už jsem to všechno objednal, počkej, tady máš ten, tady si chtěl sladkej, a tady máš jednu kolu. O, díky. A když si ukážu, tak pojď. Dobrý den. Dobrý den. Tady máte lístky. Ano, děkuju. Tak. Schváleno, můžete dál. Tak, doprava, že jo? Tak, sal číslo jedna. Sal číslo jedna, tak tam půjdem, ne? Tak jo. Tak pojď. Doufám, že už se tady, jo, už se tu může určitě. Jo. O, to je nějaké prázdné, ne? Jdem nahoru, ať vidíme, co nejlíp. Tak jo. Sednu sem. Já tady. Vidíš dobře, já teda jo. Já taky. Doufám, že to zapnou co nejdříve. Počkej. Já taky. Asi rozdělám ten popcorn. A dobrý, rozdělaný popcorn už má. O, to už se všechno zaslo. Tak, ať si to teda užijem. A už to začíná. Konec. Ježišmar. Doufám, že teda z toho budu pěkně spát. Kolik je hodin? Ježišmarja, půlnoc. Sí, hoře. Já jsem sjedl teda všechny ten popcorn, co ty? No jo, taky. Tak pojď, jdem asi dolů, jdem asi dolů. Tak asi půjdem, ne? Tak jo. Naschledanou. Naschled. Naschledanou. Naschled. Jež mi už docela si asi obleču tu bundu. Tak asi jdem domů. Tak jo. Jež než zase budeme doma, to bude snad ráno, ne? Jdu napřed, jdu napřed. Mhm. Tak jdeme domů. Fuj, půjdu domů, půjdu fakt dvě hodiny. A, dobrý, pomoc! Co tady dělá ta voda? A, nezajímá mě to. Ježišmarja, já jsem se urychlý. Tady nebo... co to je? Krev? Co tady dělá ta krev? O, fuj. Co tady dělá ta krev? Lepka, brácha, co tam děláš? Kdo ti tam zavřel? Já nevím. Počkej, počkej, já to rozbiju. Dobrý, pojď ven. Já nevím, byl jsem tady a někdo ke mně přišel zezadu a prasko mě do hlavy. Já jsem tě naposled viděl, jak jsi šel rovně. A ta hlava mě tady děsí hrozně. Půjdem dovnitř, ne? Mhm. Tak pojď. Co se tady stalo? Mami. Bracha, bracha, hej bracha, hej bracha, bracha. No, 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 co je? Kde to jsem? Jsme na hřbitově. Kde jsme z toho objevili? Hele, to je nějaký hrob. Co v tom? Bracha, bracha. Hero, bracha. Kudy zdrvem, kudy zdrvem, potřeba tudy. Rychle pojď domů, jestli tam bude náš dům. Stoj těším domů. Co to je? Co to? Co to je? Co to je? Dům Herobrina. Herobrina. Rychle, zdrhej, zdrhej! Zdrhej, zdrhej, zdrhej! Co to bylo? Zdrhej, zdrhej! Rychle! Co to začalo za bouřku? Posledně jde schovat rychle, rychle, tady je nějaký barák. Otevři, páčka, páka, páka, pojď, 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 pojď. Co to je? To nějak... Jaká krev? Otočte se. Hej bracha, hej, hej bracha.
Hej, bracha. Hej, hej, no, bracha. Co se děje? Kde to jsem? Jsem skončil. Mně se zdal hrozný sen. No, mě taky. Tak asi jdeme, ne? Jo, padáme odsaď. No, pojď. Naschlánou. Naschlánou. Naschle. Naschle. Co je? Ale nic. Jdeme asi domů. Jo, jdeme domů. Tak jdeme za pětničky. Tak ještě bych zavít tam. Herobrine! Aaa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 a
Tak tam nemá, ne? Tak pojď. Zavřu. Enderman. Já jsem se jenom tak podíval a prej a jsem v prčití. On zavírá dveře a budkem nestíhnu napsat druhá. Ty pojdeš jenom si to budou dobře nepovedené záběry. Počkej, pojď tady, já jsem to tady střihnul. Můžem? Tři, dva. Rychle, musíme se někde schovat. Byl tady nějaký barák. To se takhle otvírá? Fail. Hej, ale já jsem vevnitř. Co to udělal? Přece jsem skočil přes tu trampolínu a tady tou dírou dovnitř. Tam nemusí být ani dveře, no pak skočíme. Nebo ta páčka bude zevnitř. Otevři mi. Otočte se. Já jsem tě si něco jiného.